Dobrý den, vítejte v srdci našeho kina v promítací kabině. Pro promítání filmu budeme potřebovat několik důležitých věcí. Za prvé je to zvuk Dolby 7.1. Za druhé obraz digitální projektor Christie. Na poslední řadě stanoviště promítače. I když máme spoustu automatických funkcí, takzvaně zařezat cokoliv, můžeme i manuálně. Komfort každého diváka v sále je pro nás důležitý, proto sledujeme teplotu a vlhkost sále. A jakmile se hodnoty navýší, zapínáme vzduchotechniku. Mimochodem, slyšíte to ticho, ten klid? Promítací kabina takhle působí, když promítač přijde do práce a všechny stroje jsou vypnuté. A takto kabina působí v plném provozu. Tohle byl poslední díl našeho seriálu Kam nemůžete. Děkujeme, že jste se dívali. Snad se vám to líbilo. Končíme, zasínám.